Dnes z Karlových Varů zdravím všechny diváky online zpravodajství televize Prima tady na Facebooku. Já stojím u železničního přejezdu ve Staré Roli. Byl jsem tady i včera a včera jsem tady natáčel reportáž o vagónech, které se uvolnily na nádraží v Chodově na Sokolovsku a dojeli až sem do Karlových Varů, tedy nějakých 7 kilometrů. A nutno říct, že ta reportáž i ten živý vstup přímo z nádraží vzbudil mezi vámi diváky online zpravodajství a také diváky velkých zpráv, velké ohlasy. Dokonce se nám ozval člověk, který právě tady ve Staré Roli na tomhle přejezdu ty vagóny natočil. Poslal nám video, to video vám teď pustím. Je tady na něm velmi dobře vidět, jak v podstatě vagóny bez mašiny rychlostí, pomalu spíš než rychlostí, krokem projíždějí přes ten železniční přejezd. Čeho je důležité si tady tedy všimnout, tak i podle těch záběrů, které nám divák poslal, tak ten železniční přejezd byl v provozu a normálně fungoval. To znamená, že stejná situace s největší pravděpodobností panovala i na těch dalších dvou železničních přejezdech, přes které ty vagóny krokem projeli. Ještě včera přitom mluvčí zprávy železniční dopravní cesty říkala, že zatím takové informace nemá, že se teprve stahují data z těch jednotlivých přejezdů. Jak bylo ale vidět, já to pustím ještě jednou, tak ten přejezd opravdu byl v plné pohotovosti.